nebezpečí. Zkrátka dobře. Jestli máš poslechnout a podlehnout. Ale že bys toho měla dát nos, to předstírat nebudu. Jestli ten pravdu je, že se nebráním a jednám, jak bych nikdy nejednala, ale když mě do úmadu tě vede svou a žádá důkaz přímo hmatatelný, to co se dá dělat, musím podlehnout. Jestli snad dělám něco nemravného, tím může pro toho, kdo mě nutí. Já jsem to oblíbila. Zajisté, madam, obliguje moje! Prosím vás, podívejte se za dveře. Jestli na chodbě není manžel. No ne, vy se bojíte manžela. Nikoho, kdo spolu kryne všechno na světě, aby byl šťastný, že nás našel spolu. Toho jsem vycvičil tak, že nevěří vlastní oči. Ať, jen se podívejte a pořádně. Krásně pravdí. Jako krysa. Básníte ještě, ne? Zpátky a počkejte. No ne, taková zemí je že nevyhla. Žádné právě Zabriju ho. musíme se důkladně přesvědčit. Posledně jsem se přesvědčil. Nikdo. Jsem celý planý.